Doze on the track. OK, teďka se ukáže, kdo jsem já. Dobře, pořád jsem to já. Jsem takovej, že jsem to prostě jenom dál. Já vím, že to dělám, nebudu vám. Teďka se ukazuju, kdo jsem já. Za to přišel ten takový barbárec. Já vím, že to dělám, teďka mi to šlapu na prdel. Vím, že něco dělám jenom já. Já vím, že můžu povídat, co chci já. Já jsem Rui Bárec, teďka zajeba tu flow. Všechno slow-mo, teďka se jdu za svou hou. Teďka jdu slow-mo, teďka jdu za svou hou. Slow-mo. Jdu dál, teďka mi něco napadá. Jdu jako král.